Ha, I wanna love. Yeah. Vlastně nenatočila. Ne. Ne. Když to tam vidíš. Já jsem se lekla. Já taky. Jo. Huga chaga, Angry Bird. Angry Birds. Mám krátké vlásky. Já myslím, proč to furt děláme. Já nevím. Prosím tě, teď vypraskne displej. To nepraskne. Jebe ti. Takhle. Trošku. Zabere mi očka. Dance with me. Nech toho. Tak jo. Musíš zabírat. Já neskaču. Jsi blbá. Jdu vidět v odraze. Play with Jdu me. vidět v odraze. Play with me. Počkej. Hraj si se mnou. Takhle, na světlo. Play with me. Ježiš, pro nás Hraj na si se světlo. mnou. Tak se podívej, jak to děláš. Tím udělej to na mobil. A co? To play with me. Play with me. Tak vidíš, co zažívám každý den. Every day. Oh, happy gay. JB. Oh, JB. Oh, troutnár. Troutna, nebo zase někdo čajznou řasenku. Oh, yeah, man. O můj bože, já jsem malý maso. Rama, zdraví, tuk. Děláme s tebe Adolfka. Ne. No. I'm sexy and I know it. To si věříš. Shell. Ne. Ne, dost jsme hezčí. To byl dobrý Aňa joke. si ta krévka myslí, že je hezčí, než já, což je pěkná blbost. Jsem si dělal prčku. Máme rádi Já jsem si to zvířata. Terezie, Já Sokno, Froubok. vím. Do povědět upadlo. Čekaj, já to zkusím. Ahoj. Máme tady krásný sluneční den, dnešní praxe byla úplně totálně super, protože jsme šli do cukrárny. Fakt praxe jako kráva. Loreta, tam jsem pomalu. A Loreta, se kterými jsem tady načal udělat červená tečka, protože jsem se pocákala svěcenou vodou. Svěcenou vodou. Svěcenou vodou. Jo, jasně. Svěcená voda. Začíná pršet. Svěcená voda. Už prší. A prší celý den. Ráno byla kosa jako kráva. Voda je i teď. Jo, teďka taky celkem zima. Takže jo. Tady se nám tady klepe. Celá. Víte jak. Nepotetovanou půlku obličeje. Franc. Německý
Tady, good Hans, sehr gut. Sehr gut. Jak to říká Nikola ten vtip? Jaký? Taky něco s těma něcema. Jako myslíš, Dneska něco. něco. Jako s tím oběšencem. Jo! Počkejte. Tak. Ne. Pověz nám to! Au, dělej. Jsou 3 děti v lese a potkají oběšence. Nech toho! Potkají oběšence. No. 2 z nich utečou a ten třetí, malej Adolfek, povídá: hele, můžeš se už konečně přestat houpat, ta houpačka není jenom tvoje. Malej Adolfek. Zabila. Měl jsme z toho záchvat jako kráva, ale teď už to přišlo. Já nemůžu. Dáme si to na chvíli. Wow. Dance with me.